strana 0, plný trojuhelník, druhé cvičení. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jsme v Matýskově obchodě a jdeme si přečíst, co pak se tam dělo. Malá míla má pět korun. Míla kupuje lopatku kolik pak té míle asi po nákupu zůstalo. Jdeme si to znázornit a potom vypočítáme. Má pět korun. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá koruna. Tři koruny za lopatku. Jedna koruna za lopatku, druhá, třetí. Příklad. Napíšeme takto. Pět. Bez škrtali jsme 3, rovná se, a vidím dvě neškrtnutá kolečka, rovná se 2. 5 bez 3 rovná se 2, 5 minus 3 rovná se 2, a já mohu míle odpovědět. Míla má už jen 2 koruny, nebo také míle zůstaly 2 koruny. A jdeme se podívat do její peněženky. Ano, má tady 5 korun. Adek pokladně, jedna koruna, druhá koruna, třetí koruna, a tady jsou ty dvě koruny, které jí zbyly. Další dvě úlohy už zkuste sami. Přečtěte, znázorněte, napište příklad a vypočítejte a v peněžence opravdu zaplaťte.